Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Už podle toho názvu a samozřejmě podle toho, co držím tady v ruce, vám asi mohlo dojít, že dneska se podíváme na boty Renegade od společnosti Lova. Jdeme na to. Nemyslím si, že je potřeba společnost Lova představovat, jelikož je to samozřejmě velice známá společnost, velice známá značka, brand, který už dokázal, že jejich boty jsou naprosto parádní, ať už se firama, ať už Z6 nebo jinýma modelama. Dneska tedy to bude Renegade LO GTX. Co to znamená? Z názvu už můžeme poznat, že to je LO, teda že to je low, takže nízká verze, a taky, že tady máme Gore-Tex, to je vlastně to GTX, ale k tomu se určitě dostaneme. Pořizovací cena z těch bot je 4299 korun a jsou to boty, které jsou svým účelem dělané opravdu na to, abyste je mohli nosit někde v přírodě. Nemyslím si, že by byly špatný pro každodenní nošení, to určitě ne, jsou to nízké boty, pohodlný, relativně lehký, takže každodenní nošení úplně v pohodě, ale jsou díky tomu, jak jsou stavěný, díky tomu, jakou mají podrážku, díky těm očkům nebo háčkům tady dopředu, jsou to spíš takový jakoby trackový boty. Samozřejmě nic do nespevněného terénu na šutrech s těžkým batohem, tam potřebujete tu podporu toho kotníku nebo oporu kotníku, ale pro klasické cesty, většinových tracků na značených cestách v České republice něco podobného klidně můžete využívat. Pojďme se podívat na to, co tady vlastně nalezneme. Máme tady z 90% kůži. Jsou takhle v té pěkné černé variantě, což je hezký. Těch zbylých 10% potom jsou takové bloky z tkaniny, které jsou především potom v této části vlastně okolo toho kotníku, kde potřebujete, aby to bylo trošku víc podajnější a aby se to zkrátka hezky hýbalo, když někde jdete, aby vás to úplně netlačilo, protože samozřejmě ta kůže je mnohem tužší. Díky tomu, že to je z kůže, tak jsou samozřejmě boty prodyšný, díky tomu, že mají Gore-Tex, tak pochopitelně jsou i odolný vůči vodě a líbí se mi zkrátka, jakým způsobem jsou udělaný. Je to taková matná, pěkná, černá, do toho hezky vyšitý to Lova. Zkrátka líbí se mi ten styl, líbí se mi, jak ty boty vypadají. Šněrování vedený pochopitelně středem, relativně blízko špičce a na konci máme pak tyhle dva háčky, díky kterým si to můžeme stáhnout tak, jak budeme potřebovat. Potom vlastně i ten jazyk je kompletně dělaný z kůže a až zase nahoře tady má trošku tkaniny, zase aby to bylo trošku víc podajný, což není vůbec žádný problém a v tomhle případě bych to asi ani jinak neviděl. Jinak je vidět, že i vepředu takhle máme vlastně tu část kůže dvojitě prošitou, našitou takhle sem. A je to zase udělaný kvůli tomu, aby ta bota byla odolnější, takže zase nám to tady směřuje spíš k tomu outdooru, ale jak jsem říkal, jakýkoliv každodenní nošení samozřejmě není vůbec problém, jelikož boty nejsou nijak extrémně tvrdý, nejsou ani úplně měkký, nejsou to žádný bláta, ale zkrátka není to ani BCčko, takže úplně v pohodě to tady můžete využívat. Pokud vás zajímá mezipodešev, tak ten je ze 100% polyuretanu a stélka je 45% plst, 40% polyuretan a zbylých 15% je kombinovaná látka. Máme tady monowrap rámeček, který Lova dělá často, je to vlastně ta podrážka přímo jakoby, když to řeknu blbě úplně, tak je to odlitý přímo na tu botu, díky čemuž to samozřejmě perfektně drží a taky nám to hezky tady vzadu takhle chrání tu botu, takže když se někde sklouznete, tak vlastně díky tomu se ta kůže hnedka neodře. Vepředu to máme takhle pěkně vytažený trošičku nahoru a jinak je tady samozřejmě i Vibram podrážka. Jelikož Vibram je asi největší a jeden z nejlepších výrobců podrážek, tak tady máme krásně takhle ten podešev udělaný právě tímhle s tím směrem. Když se pak podíváte i na systém té podrážky, tak můžete vidět, že to je zase dělaný spíš pro ten outdoor. Nahoře pěkná trakční špička, vzadu potom pata, která nebude klouzat a i ten vzorek je zkrátka spíš dělaný takový víc do přírody, takže za mě super a když potom budete jezdit rukou, tak je to opravdu příjemně takový gumový, takže věřím i, že to bude mít dobrý výkon na nějakých klustších površích, což je vždycky super, protože jestli víte, jestli máte Zephyry, zkoušeli jste, tak samozřejmě jsou to peckové boty. Kdybych si měl kupovat, tak si je koupím znova, ale samozřejmě, když je potom něco hodně kluského, tak ta podrážka to není úplně dobrá a tady tohle to vyvažuje. Tohle je opravdu udělané tak, aby to fungovalo.
Přátelé, kdyby vás boty zaujaly, věřím, že jsme tady řekli už všechno, buď na hřifíčku nebo dole v popisku je samozřejmě odkaz, tam si můžete kliknout a podívat se a já vám moc děkuji za vaši pozornost. Tohle to byly boty od společnosti Lova, jmenují se Renegade Low, použití na jaře, v létě, na podzim, zimě, je to vlastně víceméně na vás. Máme tady goráč, takže to nepromokne, máme tady super podrážku, jsou udělaný z kůže, takže jsou i odolný a samozřejmě prodyšný, takže za mě relativně dost parádní bota, především tedy pro outdoor, ale i pro jakoukoliv jinou aktivitu, kterou si pro ně připravíte. Díky moc ještě jednou, to byl takový závěr a někdy příště. Ahoj.